Chápeš, že se tu potkají dva magoři, co tam jedou poprvé na tom okruhu, kamo, a jebem si dveře. Dobré ráno. Dobré ráno. Čau, dneska. Čau. To je dobré. Bardzo dobré, pojďme napravit, co? Božek stavitel? Bardzo dobré, čekaj. To jsi neměl dělat, že teď už všichni ví, co robíme. O to chodilo. Dneska máme krásné počasí, no. je zima, ale jdeme jezdit. Budeme jezdit. Čau, napravit samochod? Tak. Dva. Budeme jezdit. Co se stalo vlastně? No, Odeskovi odešel starter a mě altík. No. Chyba tak. Easy dog, vybeď, je dobře. No. Zrobíme to šepko. A pokud dneska všechno půjde tak, jak má a auto budou jezdit, tak budeme trénovat na závody. Tak. Za dvě hodiny už. Jedeme závody? Jak bude dobře, to děláme. Tak o. OK. Tak, když bude dobře, to děláme. A jak bude zlé, to tež. Tak. OK, jedeme. Akorát jsme na cestě na Ebisu a potkali jsme tady týpky, kteří jedou do obchodu tímhle Drift Chaserem. A mají tam značky, můžete si říkat, jestli mají značky. Mají tady značky. Mají to pěkně spítkové. Jak jsem měl, pamatujete si, jak jsem měl 36 takhle spítkovou? A s tímhle normálně jezdí. Top. Byli jsme nuceni si zajet nakoupit nějaké nařadičko. Ale jsem se bavil s Honzou z Haprofi a Honza nám tady vybaví věci a pošlem si to sem lodí a budeme tady mít pěkně Haprofi, bořka a všecko. Teďka máme tak jenom, aby jsme měli nějaký nůž. Máme tady nůž, eskapásky, vrtáky, tekuté stěrače, ty by se včera mega hodili, rukavice, čistič brzd, měřák tlaku, lepící pásku, nějaké šroubky. Tady jsme koupili takového nějakého totálně hobby, jenom bořka, protože si dovezem za Haprofi a zvedák. Ten uvidíme, jestli povezem za Haprofi, protože je to dost těžká věc a nevím, jak to je s transportem. Dobré podpůrky, bambuzového kýjasko. Tak, máme 12 hodin, nafitovali jsme konečně všechny věci a teď si půjdeme na 4 hodinky zajezdit. Uvidíme. Měli jsme špatný altík, ten je vyměněný. Měli jsme fitinku na turbu špatnou, to už jsem taky fitnul. Děkuju Goblovi, že mi vyměnil altík. On ty jezdí, se zná úplně jak své boty. Pozbírali jsme pneumatiky, věci. Teďka jedeme na okruh jezdit a koupili jsme si tiket na všechny okruhy, takže budeme jezdit na všechny. Jenom abyste měli představu, tak jednodenní vstupné na všech 5 okruhů stojí 10 000, to je 1500 korun. 1500 korun na celý den, komplet, se vším všudy, můžete se jezdit, kde chcete a je to boží. A tak je to 200 aut, ne? Teďka? Ne, kam vůbec, tam je tak 20-30 aut na tom okruhu a otázka, kolik je tam, no. Tak já jsem si, že tam třeba 80 autů bude, no. 70. Je to proto, že je Matsuri o víkendu, to je svatek driftu. Údajně na Matsuri tu bude 400 lidí, 400 aut, což je masakr. Kamu hlavně teďka uvidíš totální porno, protože kamu vyjedeme tady na okruh a před a proti nám budou hory, kamu. A vypadá to úplně brutálně. Jak se teďka vytočíme, tak uvidíš, to je masakr. Koukej. Yes. To je hrot, kamu. To má úplně rozjebané to auto, kam. To nebo okno ani. To mě trošičku mrzí, že z některých aut jsou tady trošku gruzy udělané. Ale tady jsou ty auta prostě tak, jak u nás. Tak, jak u nás prostě 36, 46. Tak, zaparkujeme tady. Já bych si potom chtěl udělat fotku tam s těma horama. To bude popíči. Tak jdem. Ještě než budeme pokračovat v tomhle videu, musím ti líknout věci na Golfa. Protože krom toho, že tam dáváme kola, krom toho, že už je to smotané na vzduchovém podvozku, tak nám dneska dorazily i custom koberečky, které jsme si nechávali dělat k těmhle sedačkám s červeným lemováním. Jsou to koberečky Eva Mac. Můžeš si je nakustomizovat pro svoje auto, vlastní lem, je tam několik výběrů textur, navíc ty koberečky jsou vodotěsné, jdou bez problémů mít na myčce a ještě jsou mega lehké. Takže pokud chceš, nabíhej na link pod tímhle videem, zadávej kód LUCKY5 a uprav si koberečky podle toho, jak je chceš mít ve svém autě i ty. Jsme na nižší. Začíná to tak, že skáčeš z kopce dolů, nevidíš z toho kopce, ale letíš takové zatáčky,
pak to zamkneš a jedeš rovně. Uvidíme se na to zvědaví a pošlem to tam stejně jak na tom, jak na Nortě, prostě to tam vyšlu. Odesta říkal, že když to vyšle špatně, tak vletíš do toho lesa. Otestujeme, jestli dělá ručka. Kam ujebe ti?
Jebej ti! Vybírá se tak, kde kurva to tam je? Což pěknego. A už je to zhrýště, ne? No tohle! No, Vybatá! I kurva, já říkám Jemkovi, že já jsem kurva na Nortě hned na první raz, kurva, pojedu i tu. Bum, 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 bum. A to je to samé, jak se to, 100%. Nejbyště. Já tak jedu jak na facetu. Máte mu to taky ten pressure tu? Iba tak. Já, sorry, já nemůžu mluvit. Já nevím, kamo, nemůžu. Kamo, ale je halus, že to je fakt stejné jak v Assetu. Totálně, kamo. Jak se přehoupneš přes ten kopec, tak prostě, jakoby, to je divné, ale tím, že jsem jezdil to Assetko, tak ty ruce ví, co mají dělat, kamo. You are crazy, because I go for first time here. Yeah. Me too. Yeah. Yeah. Cool. Very nice. Yeah, it's okay. It's not from me. That's not from me. It's a merit, bro. Okay. No problem, no problem. Cool. It's a rental car. Is possible rent here? Yeah. Yeah? Yeah, yeah. Side hours. And how much? It's like 5,000 dollars for 3 days. And you need to buy the tires. Where from? From Czech Republic. And you? Brazil? Brazil? And you go for first time too? Yeah. Oh my god! This place is crazy, no man. Yeah, yeah. But I'm training on Assetto Corsa. Yeah. And it's easy. The Assetto Corsa, it's the way. Yeah, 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 yeah. Let's do it again. Yeah. Okay. Chápeš, že se tu potkají dva magoři, co tam jedou poprvé na tom okruhu, kamo, a jebem si dveře? To je jaká pičovina. Perdel. Iba tak. No. It's big. No, it's big no. Coco. Further. No, it's better. Normalna akcja. Cheeseburger. I think you should ask Gobla about that thing because I Gobla once told me that there is culture here that it always like you go first and change. One lap first, yeah. One lap. Yeah. What you know what I mean? Yeah. First, yeah. Second, first. Second. That's the culture here. Yeah. That you should swap every. Yeah, yeah, cool. Nebudu vám lhát, včera jsme tady s Emkem hledali pronájmy na měsíc. No kurva. Taky baber. Stalo se to, že se nám to pokakalo. Ne, fitinka na přívodu oleje do turba se dojebá. Teče z ní hodně olej, tak jsem to rychle vypil. A teď to potáhneme tady do těch obrovských kopců na laně, aby jsme to dovezli ke klukům a vyměnili to. Takže trošku nás to trápí, ale bez toho by to nešlo. A tak ono to k driftu patří prostě tyhle věci, bohužel. Ale tady jsou naštěstí fakt jako skvělí lidi. Ten Jimmy's Power Garage. Power Garage je brutálně hodný člověk, jakože brutálně. A no to je kamo za mě. A naštěstí nám půjčil lano. Děj, děj.
Měl bys to, Lukáši, zasypat pískem. Tady máme auto. Já nevím, jestli tady to auto utáhne. Tady jsme na vše stopy.